Srdečně vás vítáme a vy jste na vadě. Srdečně bych pozdravil pana ministra zahraničních věcí České republiky Jana Lipavského. Vážený pane starosto, vážené paní ředitelky, učitelé, učitelky, milí žáci, krajané, dámy a pánové, dovolte mi poděkovat za toto skvělé setkání. Je to úžasné v takto velkém počtu se tady potkat. A já bych chtěl říct, že platí, a doufám, že bude i dál platit, že spolek Komonský tvoří jádro české komunity ve Vídni a pomáhá tak zachovávat naše kulturní dědictví, které samozřejmě je úzce spjato s Rakouskem a s celým středoevropským regionem. A činí tomu tak spolek Komenský už neuvěřitelných 151 let. Loni zde proběhly velkolepé oslavy a já jsem rád, že si můžeme i letos to výročí připomenout, nebo že bylo letos opět také připomínáno. A v dnešní době to vstupuje i do těch velmi dobrých česko-rakouských vztahů jako pozitivní téma. Když už zde jsem a stojíme před vámi žáky a učiteli, učitelkami a dalšími aktivními osobami, tak já bych vás chtěl ujistit, že Ministerstvo zahraničních věcí spolu s dalšími institucemi nepolevuje v tom úsilí vás podporovat. Pracujeme na tom, aby se vám dostávalo té institucionální i finanční podpory, nejenom z Česka, ale když to dovolí diplomacie, tak se i přimlouváme zde v Rakousku. A samozřejmě tím cílem je dosáhnout té dlouhodobé systémové podpory, ale myslím si, že je potřeba prostě o tom mluvit, stále to zvedat a vytrvat. Dneska dostanu možnost nahlédnout i do výuky a potkat se s dětmi, které se vlastně vzdělávají dvojazyčně zde ve škole. Já si myslím, nebo je to základ, jazyk je základ a když se učíte jazyk, tak si i budujete vztah a lásku k české kultuře, tak jeden z darů, které jsem přivezl, jsou i knihy, tak doufám, že se vám budou hodit při výuce nebo prostě na čtení. Ale teď mi dovolte přejít poslednímu bodu mého vystoupení. Pane starosto, já bych vám rád předal medaili ministra zahraničních věcí. A to jako ocenění za zásluhy, které patří vám, ale nejenom vám, patří samozřejmě všem, kteří vám s tím pomáhají a všem, kteří se podílejí na práci školského spolku. A je to ocenění za vaše celoživotní úsilí, za to, jakým způsobem vedete tento kolektiv a jak přispíváte k dobrému jménu Česka zde v Rakousku.
vždycky na nás kouká celou dobu, takže máte plno nás informací a srdečně děkuji za vaši návštěvu tady u nás. A jako maličkost ještě k tomu, už máme nový kalendář. Ve speciální situaci jako starosta obce Globasnic měl v srpnu ty neuvěřitelné nepohody, počasí, sesunul se celý kopec nad nima, celá řada osob v Globasnic ztratila svoje podstřeší a my jsme spontánně s výborem školského spolku Komenský nazbírali trochu pomoc a tu bychom mu rádi předali. Je to taková pomáhat se má v tom okamžiku, když to je nutné, a to bych se chtěl poděkovat všem členům výboru za to, že to s náma vykonali. A je to šek na 2000 €. Děkujeme se. Děkujeme. Se namluvili dost. Jaká dobrá věc se z brambor vyrábí? Bramborová pečie. Ještě. Bramborová salát. Taky. Bramborový knedlík. Ano. Jo. A ještě jedna věc je lepší než chipsy. Ano. Tyhle hezký tyčky. Tatínku, ta se ti povedla, je to od pana Svěráka, takže si v nich můžete číst. Jsou tam hezký obrázky, aby to bylo zábavné.